další edici z České republiky v černých dresech proti švýcarskému týmu Piranha Kur bílo-oranžových dresech. Rozhodčími pro tento zápas budou česká dvojice David Hejtla a Lukáš Hanka. In the third match of the day, we will see Florbal Žitice from Czech Republic in black jerseys playing against Swiss team Piranha Kur in white and orange jerseys. The referees for this match will be Czech duo David Hejtla and Lukáš Hanka. Čase 0.48, gól týmu Piranha Kur dává hráč číslo 96 Ina Gredik a systémový hráč číslo 20 Corinne Rudila. Stav utkání 0:1. At the time 0:48, the goal has been scored by the team Piranha Kur. Player number 96 Ina Gredik, assisted by player number 21 Corinne Rudila, scored the match 0:1.
Thank you.
Thank you.
first half. Čas 19.52, třetí gól týmu Piraniku střelil hráčka s číslem 11, Marcia Bich, asistoval hráčka číslo 22, Serajna Bulbe. Stav zápasu po první poločase je 0-3. At the time 19.52, a goal has been scored by the team Piraniku by the player number 11, Marcia Bich, assisted by player number 22, Serajna Bulbe. Score of the match after first half is 0-3. Thank you.
24-16, volnímu 5, kursi hráča číslo 6, Karen Farmes, a stole hráča číslo 16, Nikol Kapat, stav utkání 0-6. At the time, 24-16, scored by the team Piranha Kur, scored by player number 6, Karen Farmes, assisted by player number 16, Nikol Kapat, score of the match 0-6. Thank you.
28.06, gol týmu Piraniakur, střelil hráčka číslo 6, Karen Parmes, asistoval hráčka číslo 16, Nikol Korba. Stav utkání 1-8. At the time 28.06, the goal has been scored by player number 6, Karen Parmes, assisted by player number 16, Nikol Korba. Score of the match is 1-8. Scored by the team Piraniakur.
Piranha Kura, but I only watch you. Team Piranha Kura is playing at full strength.
se poslední 3 minuty druhého poločasu. We're playing last 3 minutes of the second half. Čase 37.50, gól týmu Piraňáku střílí hráčka číslo 21, Corin Rittimann, asistovala hráčka 23, Kiara Remš, stav utkání 2-10. At the time, 37.50, a goal legend scored by the team Piraňáku, player number 21, Corin Rittimann, assisted by player number 23, Kiara Remš, score of the match 2-10. Zuzana Hubáčková. Stav utkání 3-10. At the time, 38-44, a goal has been scored by the team Florbal Zenica, player number 5, Zuzana Hubáčková. Score of the match, 3-10.
konečné skóre zápasu Florbal Živenice, Piranha Kur 3-10. Final score of the match, Florbal Živenice, Piranha Kur 3-10. Dát někam, tam třeba tam máte místo pro ty. Tady to bude, já budu moc popřed. No, ale to překáš. No, nám to vadí, protože vám přijde šéf a vám to skopne. Přijde šéf a skopne vám to. A my nesmíme to tady mít. Můžete si to dát na tu nohu, když to ukotvíte na tu nohu. To není vidět, super. Pod váma, u vás je noha. Tady. Tam, když to dáte, tak je to v pohodě, ale ne nahoře. A co tady mám zkušet to? Or this way. Tady, jo? Dáte to prosím na tu nohu, co tam je u vás. Tady, ale to je daleko. Co nevíš, ale to nevíš šimpo. Nemůže, protože tohle jsme zaplatili a když přijde náš šéf, tak jde na... A to vezme a zakopne.